Ahoj, vítám všechny příznivce deskových her u dnešní recenze Deskofobie. A dneska si představíme hru, kterou v loňském roce vydalo vydavatelství Blackfire a tou hrou je Steam Park. Ano, je to trošku starší hra, ale to neznamená, že bychom se jí nemohli věnovat. Je určena pro jednoho až čtyři hráče a ta herní doba je poměrně krátká. Já odhaduji tak 15 minut na jednoho hráče. Takže, pokud jste připraveni, nezapomeňte si u vstupu koupit cukrovou vatu, připoutejte se a jedeme! Cílem hry je vydělat co nejvíce peněz na nebohých návštěvnících vašeho zábavného parku. V tomto případě se jedná o roboty, kteří jsou nadšení, že u vás mohou utratit své těžce vydělané peníze na párou poháněných atrakcích. Tedy pokud jim nabídnete přesně to, co hledají. Na začátku hry vám starosta města věnuje část pozemku ke stavbě několika atrakcí a stánků. Během festivalu pak máte možnost přikoupit další pozemky, abyste mohli svůj park rozšířit. V každém z šesti kol máte k dispozici šest kostek. Na začátku každého z nich se pak rozpoutá závod o to, kdo dřív naháže symboly na kostkách tak, jak si naplánoval. Takže je dobré si svůj tah předem dobře rozmyslet. Na pořadí totiž záleží. Čím dříve skončíte, tím více máte času něco poklidit. Poslednímu hráči nejenže trochu té špíny přibyde, ale navíc má poslední tři pokusy hodit to, co si naplánoval. Ve druhé části vyhodnotíte množství nově nahromaděného svinčíku ve vašem parku. Jednak za každý symbol špíny na kostkách a také za unikající olej z každého vašeho návštěvníka. V další fázi dochází k vyhodnocení a provedení akcí. Na výběr máte stavba atrakce, postavíte atrakci o velikosti 1, 2 nebo 3 dle dodaných kostek, koupě stánků, opět postavíte počet stánků dle dodaných kostek, nákup pozemku, za jednu jakoukoliv kostku si přikoupíte menší pozemek, přilákání nových návštěvníků, dle počtu kostek a bonusů si z pytlíku vytáhnete nové návštěvníky a pokud u vás naleznou svou oblíbenou atrakci, zůstanou zde až do konce festivalu. Úklid nepořádku. Za každou kostku můžete uklidit až dvě hromádky svinčíku. A zahrání bonusové karty. Pokud splníte její podmínky, můžete za každý hozený symbol jednu zahrát a něco málo si přivydělat. Poslední strana kostky je prázdná. Hold, máte peška. Poté přichází fáze vyhodnocování, kdy podle počtu návštěvníků a případně bonusů za stánky jednoduše spočítáte svůj zisk. Tím kolo končí a po šestém kole i celá hra. Na konci hry jednoduše sečtete vaše dosavadní příjmy a od nich odečtete poplatky za kompletní úklid parku. Není tedy dobré nechávat si v parku více hromádek svinčíku. Přeci jenom zaschlý olej se ze sedaček špatně dostává a mohlo by se vám stát, že už vašemu parku nic nepomůže. Hra Steam Park se už od začátku tváří jako rodinná hra a to, co já jsem od ní očekával, tak to splnila do puntíku. Znamená to tedy, že má jednoduchá pravidla, několik jednoduchých mechanismů, které ale dohromady fungují velice dobře a samozřejmě i ta grafická stránka hry všechny tyhle ty moje očekávání dokresluje. Pokud jste v předešlé části neusnuli, tak jste si mohli určitě všimnout, že ta grafika té hry vypadá jak z nějakého kresleného filmu pro děti. Což ale předpokládám byl autorův záměr. Ano, určitě byl, protože rodinná hra znamená hrát především s dětmi. A co od takové hry očekáváte vy? Já především to, že ta hra bude děti bavit, že se u toho nebudou nudit, že mi po pěti minutách neřeknou, jdeme si hrát na počítač. A ta druhá věc je taková přidaná hodnota, že si z té hry něco odnesou, že se něco naučí. A vlastně, co se týče Steam Parku, nenaučíte se žádné zeměpisné pojmy nebo něco z přírodopisu, ale ta hra by mohla na vaše děti naučit něco málo plánování.
Tou asi nejzábavnější částí, hlavně pro ty děti, je to šachání těch kostek. To nahazování těch symbolů a závodění mezi sebou, kdo dřív vlastně naháže to, co chce. A tady je právě to důležité, vy si předtím moc dobře musíte promyslet, co chcete dosáhnout. A úplně stejně to samé musí udělat vaše děti. A tady bych se chvilku zastavil. Díky několika mechanismům poskládaných do sebe, musíte přemýšlet, co v tomto kole postavíte, co postavíte v následujícím kole, vlastně co budete dělat v průběhu celé hry a jakým způsobem to celé budete do sebe skládat. A do toho vám samozřejmě vstupují soupeři, takže na vás nevyzbyde vždy to, co byste si přáli. A velice krásným prvkem, který musíte hlídat v průběhu celé hry a na který můžete taky dojet na konci hry, tak je špína. Je vyloženě na vás a vy se musíte rozhodnout, jestli tu špínu budete uklízet v průběhu té hry, každé kolo po troškách, nebo si to necháte až na konec hry, kdy ale musíte doufat, že naházíte všechny ty symboly, které potřebujete. Řekl bych, že opravdu super příprava pro děti a začínající hráče. Na mnohem složitější hry. Co bych ještě vypíchnul, tak je hrací doba. Na přebalu hry je napsáno 60 minut a to mohu potvrdit, že většinou se do té doby dostanete. Pokud samozřejmě během partie neodskočíte si dát partičku z koše. To už je pak jiná. A pokud hrajete hru ve dvou, tak se si myslím, že se dá zahrát i klidně za 20 minut, když to odcípá. Záleží jenom na vás. Ale abych nebyl jenom u těch superlativů té hry, myslím si, že tohle není až tak úplně vada hry, kterou já tady zmíním, ale pokud jste už trošku pokročilejší hráč a už máte x partii Carcassonne a x partii Ticket to Ride za sebou a už se dostáváte někam dál, tak si myslím, že tahle hra není ještě úplně pro vás. Po určité době zjistíte, že prostě děláte pořád to samé. Aspoň já jsem z toho měl potom ten pocit. Takže, abych to shrnul. Steampark je velice povedená rodinná hra, jednoduchá k naučení, jednoduchá k zahrání. Mimochodem, pravidla jsou velice vtipně napsaná, tak pokud máte starší děti, zkuste je někdy, aby si ty pravidla přečetli a třeba se tu hru naučili podle nich a naučili i vás. A je možná, že to je utopie, ale třeba se vám to podaří. A finální verdikt? Tuhle tu hru si klidně zase někdy zahraju, ale rozhodně to není šálek mé kávy. Budu se tu trošku opakovat, doporučím ji ideálně do rodin s dětmi, s dospívajícími dětmi naučíte je plánovat trochu a především to, že pokud si po sobě neuklidí, tak se jim to taky může hrubě vymstít. A to je pro dnešek vše. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, no a hlavně hrajte deskové hry, takže ahoj.